Miloslav Příhoda také v Hradišku 7. února. Jak je to hodně vhodný anebo nevhodný termín pro parkourové závody? Já si myslím, že vzhledem k tomu, že startovní pole se celkem naplnila, takže ten, kdo chce využít této šance, tak samozřejmě rád přijede. Myslím si, že stejně jako loni pořadatelé připravili krásné parkoury. Počasí dneska je taky vyšlo celkem ideálně, takže já si myslím, že pro mě osobně já rád využiju této šance. Zmínil jste ideální počasí, ranní teplota tady v Hradišku minus 8 stupňů, je to ideál? To je na každém, no. Pro mě si myslím, že to není zas takový problém. Jak to snáší na opracovišti koně a jezdci? Podle mě nejhůř to snášejí maminky a trenéři na zemi, jezdci a koně si myslím, že se zahřejí. Zmiňoval jste příjemné parkoury, stavitelem dnes tady v Hradišku je Jan Šíma. Kde jsou nejtěžší momenty, co jsme zatím viděli těch parkourů? Já si myslím, že zatím žádný nejtěžší momenty nepřišly. Samozřejmě jsou to první halové závody pro spoustu koní, takže spíš si myslím, že nejvíc koně mají problémy s tím prostředím. A co se týče parkouru, myslím, že je všechno v pořádku. Dnes nás v Hradišku čeká 5 soutěží. Představíte se i v té poslední, to znamená v tom S? Jelikož už jsem si prožil ranní teploty, tak rád vydržím až do posledních soutěží. S jakým očekáváním? To se uvidí, nevím, vůbec nedokážu říct. Sledoval jste startovní listinu, koho považujete z dnešního startovního pole za největšího konkurenta? Tak uvidíme, s jakou formou přijala Andrea Halíková, ale té se tady vždycky daří, jezdí výborně, takže si myslím, že Andrea bude mít největší šance. Startuje sezóna 2015, i když ta venkovní až za několik měsíců. Kde vás budeme vidět častěji? Bude to na kolbišti parkourovém, a nebo to bude na tratích všestrannosti? Myslím si, že je tak půl na půl. Pořád se snažím, jelikož mám ve stáji jak parkourové, tak všestrannostní koně, tak se budu snažit neposouvat na druhou kolej ani jednoho. Takže si myslím, že v tom měsíci 2 víkendy na militáři, 2 víkendy na parkourech. Díky za rozhovor a hodně štěstí. Děkuji taky.